Ale víš co, já bych dal, že jsme seriózní jako. Jo, jsme seriózní. Ne. No, no, no. Co seš? No tak jako vždycky, že jo. Hej, ty ses tak divně zastavil, kámo, když jsem se tě zeptal. Kámo, protože mám ne, jako... Ne, to nezakecáš, vole, já jsem na tebe mluvil. Mám zeptal inženýra. Zeptal jsem se tě, co seš, a ty, jako vždycky. Protože mám inženýra. Tak jsem jako přemýšlel, co chceš inženýra. Říct. Mám inženýra. Já mám inženýra, ty kokos. No tak tady může být má inženýři, já nevím. Ne, nemůžou. Ne. Já jsem myslel, že viděl. Já tě nesnáším, vole. Seš ty šuline. Tady musím do reaktoru. Hello there. Ježiš, to jsem potřeboval. Prosím, ať mě neviděli. To jsem možná On mě ten PUBG možná viděl. Green Vented. Jsem green? Ne, nejseš green, ty seš yellow. Jo, ty nás neviděl, on nás neviděl ani jednoho s tím borcem. Ten borec to udělal chytře, on prostě šel yellow in mid bay. Kámo, ty ty tě se mnou ten blbec. Pro vaši informaci, můj spoluimpostor mě jakoby prásko. Ale on to hraje třeba taky. Je s tebou? No jo. A on to hraje takticky, on si pak nikdo nebude myslet, že to je on, že jo? Nazdá, ty šulina, ty vole. Nazdá. Ale ty vole, koho pak tu potkávám, ty vole. Já si úplně kvestíky dál, no. Kámborci mají nad hlavama to, lightsabry. Ty to rozhodně netryharděj. Tak to sto... A někdo... Ty jsi dostal ban? Electrical. Ne, admin. Glizzy. Asi jo, kámo. Hele, já to nejsem, ty to nejse. Takže to musí být black and purple. Je to purple. Tak ten je jasnej, kámo, tak ten je jasnej. Jestli mě ty netrolíš, tak to tak jinak nemůže být. Jestli mě ty netroluješ, a to jsou tady dva impostoři. Já jsem tak skvělý, pane bože, mám tak vyspělej mozek. Takže teď to bude ten černý. Tak počkej, tak já ho trackuju. 13 vteřin. Prosím, jak nám to vyjde. Co dělá to trackování? Dělej, musíme, jo, pojď, kde šup, musíme to udělat. Počkej. Emergency meeting, šup, ne, jsme zavřený, on je chytrý, on je až moc chytrý. Ne, tak to je asi ten černý. Jsem mrtvý. Ježíš, kdo? No černý. No, takže. Chtěl bych říct, že jsem nejlepší hráč téhle hry, protože jsem věděl, kde je impostor, takže